Doktorantúra Martina Ukropa je spolufinancovaná súkromnou firmou. Túto možnosť dostal vďaka spolupráci súkromných IT firiem s Masarykovou univerzitou. Venujem sa počítačovej bezpečnosti, a to konkrétne tzv. Použiteľnej bezpečnosti, ktorá myslí na to, že programátor je tiež len človek a všetky bezpečnostné riešenia by mali byť urobené tak, aby jemu sa používali ľahko a aby ich intuitívne použil správne. Súkromné firmy podporujú univerzity prostredníctvom štipendií a platených stáží. Ten student pozná niektorého z našich kolegů na workshopu, pozná některou open source technologii na konferenci, pak zjistí, že si chce přivydělat a nastoupí na brigádu. Zároveň si u toho vlastně rozšíří bakalářskou práci do formy diplomové práce a pak se může rozhodnout. Může zůstat jako PhD student a může nastoupit k nám. Až čtvrtina závěrečných prác na fakultě informatiky vznikla pomocou konceptu prepojení stáží. Koncept, který třeba s Redetem děláme poměrně úspěšně, je propojování stáží, kde student v podstatě dostane typicky placenou pozici na nějakou dohodu ve firmě, dělá v ní stáž a na základě stáže si potom domluví téma bakalářské práce a máme nachystané na fakultě mechanizmy takové, že strana poskytne vedoucího, který pohlídá tu formální stránku práce a zase člověk třeba z Red Hatu poskytne vlastně technické konzultace. Jedným z najvýznamnejších cieľov spolupráce Masarykovej univerzity a súkromných firiem, ako je napríklad spoločnosť Red Hat, s ktorou Fakulta informatiky oslavuje už 10. výročie partnerstva, je podpora štúdia informatiky a záujem oň už jen. Pre Stisk TV, Anastasia Kriušenko a Tomáš Hrivňák.